Letošní ročník Prague Handball Cupu je ve znamení hrdinů. No, my jsme se ptali dětí, jestli nějaké znají. Dali jsme jim na to 10 vteřin a museli jich vyjmenovat co nejvíce. Batman, Superman, Spider-Man, Thor, Hulk. Batman, Spider-Man, Superman, Iron Man. Nebožka. Co tam bylo to? Já se vůbec jako v tom nevyznám. Ale nějaký určitě znáš, ne? Já se v tom nevyznám. Spartak Příbram, to jsme my. Potom počkej. Superman, Batman, Spider-Man, Harry Potter, potom Michal David. Superman, Batman, Iron Man, já nevím, Superman, to jsem říkal. Superman, Batman, Spider-Man. Spider-Man, Superman, Hulk. Je tam lev, potom je vlk.